Tak já přemýšlím, co vlastně v dětství dělá do budoucna člověka takového, aby si dovedl po celý život užívat v užitečném slova smyslu. To znamená ne zneužívat, ne promrhat svůj život, ale být užitečný například sám sobě. Že? To, ten život bude těšit a bude ho asi muset těšit i nějaká práce, pokud nějakou sežene. A pokud ji nesežene, aby ji uměl schánět, tak aby mu vyhovovala. A tak přemýšlím, kde se třeba ve školství teda dějou věci, které dětem pomáhají si vybudovat takový postoj. Že budou vědět vlastně, jací oni jsou, k čemu se hodí, co by je bavilo z těch věcí, ke kterým se vlastně hodí. A aby si uměli jako vymezit nějaký prostor, ve kterém se budou uplatňovat. A já teda jako jednu z velmi důležitých věcí vidím to, že ve školách není volnost ve smyslu té svobodu dávající volnosti, ne dělat si, co chci a zlobit nebo ostatní trápit, ale spíš taková svoboda od spoutanosti, svoboda od obav, že totiž to, co dělám, nebude uznáno, nebude přijato, nebude to ono, to, co chtěla paní učitelka nebo tak. A taky bych potřeboval, myslím, nebo nejenom já, ale snad náš národ, aby byla svoboda od strachu. V té škole bývá právě nejenom obava, ale i strach. To může být ze surovějších spolužáků, ale taky z trestajících rodičů, anebo z nepříjemných průtahů a všelijakých otravných jednání s ředitelstvím školy a podobně. A tak to jsou takové věci, které brzdí. Ale co dělá to, že si poradím? To já si myslím, že jedna z věcí, která se zapomíná, je to, že se zná, s čím do toho jdu a co se to po mně žádá. Totiž, jak bude vypadat, když to, co chci dělat, budu dělat dobře. Když mi tohleto někdo nakáže a je to někde popsáno v nějaké příručce nebo v nějakých osnovách nebo v nějakých maturitních státních zkouškách, tak to není moje dobré. Ono to ve škole musí vznikat tak, že si spolu s dětmi, ti učitelé nebo spolu se studenty na střední škole, najdou, vymezí a pro sebe stanoví, tak když budu tohle dělat dobře, tak to bude dobré. Pojďte, domluvíme se na tom. A my si to i přesně pojmenujeme a naučíme se potom na těch výsledcích své práce tyhle ty svoje hodnoty vidět. A já myslím, že tohle je hrozně důležité, aby člověk potom, když pracuje, tak věděl, kde v té jeho práci jsou ty dobré složky, o které on stojí a které ho hlavně těší. Protože pokud si je nestanovíte sami, tak vás jejich splnění těší jako otroka. Vyhověl jsem, pochválí mě, dostanu známku nebo dostanu peníze. A takhle u nás myslí hodně lidí. Přece, říkají často, musí si děti naučit přijímat známky, protože za práci budou taky placení. No a to právě asi není ono, že jo? Ta hlavní odměna by měla být, já jsem spokojen se sebou, s tím, co jsem si stanovil. To je pro mě ta velká odměna, že jsem jako obstál sám před sebou. Myslím si, že ta nejenom spokojenost v práci, ale taky určitá tvořivost, že se totiž pustím do věcí, které třeba překračují to, co se očekává, nebo jdou jiným směrem, jako alternativu, která se pak ukáže být lepší. Tak to, že se vlastně spouští taky tím, že já znám ta kritéria, ale jsou to moje kritéria. A když já se rozhodnu dělat něco jinak a bude to taky dobré, tak to budu já, kdo řekne, tohle je taky dobré. A to myslím, že dneska ve škole chybí. Ta zadání k práci, všelaké, i když jsou to projekty, to bývá zajímavější práce, nebo jednotlivá cvičení, která mají nějaký výsledek. To by měli děti dostávat tak, že jim učitel rovnou říká, pojďte, tady ty tři věci musí být v pořádku. Nesmíte tam mít třeba pravopisné chyby, to vaše vyprávění musí být souvislé. A co byste ještě mysleli, že bude vlastně dobrý výkon, když někomu podáte svoje dobrodružství, které jste zažili s tím děvčetem v loni? A vy si to stanovíte. Tak já si docela představuju, že kdybychom uměli sebe jako rodiče, nebo budoucí rodiče, osvobodit od představ, které většinou ze školy máme, že totiž nám tam spíš rozkazovali, nebo spíš to byla nuda, která nás nepřitahovala. A kdybychom mysleli na to, že třeba pro svoje děti chceme školství, ve kterém se ty hodnoty toho, co děláme, takhle dávají na pospas
těm dětem a že my je ale naučíme ty dobré hodnoty vybírat, aby prostě si nevybírali lumpárny. No. Tak potom bychom mohli možná i víc ovlivňovat školy. To jsou veřejné instituce, které platíme ze svých daní. A to není tak, že my, kteří třeba tam nemáme děti, nemůžeme do nich zasahovat. To je věc občanské komunity. A v mnoha místech už se tohle školy naučily. Zvou si nějakou radu rodičů, a není to jenom SRPŠ, jako bývalo u nás starších. A tak já si myslím, že je potřeba to ovlivňovat. Slýchám o absolventech středních škol, kteří udělali spolek absolventů a své staré střední školy dneska mluví do jejich zásad a do provozu. To víte, že z toho byli ředitelé a učitelé často překvapení, ale pokud byli rozumní, tak zjistili, že ti studenti, kteří už pak mají třeba zahraniční zkušenost různou ze studií následujících, takže do toho mluví rozumně a že ukazují té škole, kde nadělala na nich samotných třeba chyby, co jim bránila. A já si myslím, že tohle nakonec by se mělo dělat, ale kde v cizině to tak je, že ta občanská komunita se zajímá o svoji základní školu, protože ta jí vytváří ty budoucí zaměstnance, ale taky podnikatelé, a bohužel taky někdy ty nezaměstnané, které pak živíme.